se mnou taky Pepa Vojtek ve studiu Rádia Blaník. Pepo, hezké dopoledne. Hezký dopoledne vám všem, ahoj. Zdravím Pepu, píše sympaťáka na pohled drsňák se super rockerským hlasem, ale stále vysmátý. Víc takových. V dnešní době se úsměv moc nenosí, píše Věra. No, tak já jsem si řekl, že si nebudu kazit svůj krátký život, relativně, protože lidský život není tak dlouhý, nějakým nervováním se nebo nějakýma blbama, tak prostě si žiju ten svůj život a všechny, co mě tak nějak vadějí okolo mě, tak eliminuju a žiju si prostě podle sebe. Perfektní. Liduška Moravská Třebová, ta napsala za prvý pozdravy, posílá, a co ze svého repertoáru zpíváte nejraději a naopak, kterou písničku, byť se třeba často hraje, máte jako neoblíbenou? Teď se mluví o kapele samozřejmě. No, takže kapele Kabát. Já si říkám vždycky, že nejkrásnější písnička je na koncertě ta poslední, jo. Jasný, že už máme za sebou jako tu hodinu 40 a to už jsme rádi, že to dohrajeme, tak to většinou bývá pohoda. Ale my tam máme vždycky potom ještě, a i teď na těch hradech hrajeme, že končíme pohodu a ještě máme jednu písničku a tu já teda, přátelé, osobně opravdu už nenávidím, protože to hrajeme 30 let a ta se jmenuje Moderní děvče. Oni všichni tomu říkají denně ožralej, jo, ale ono se to jmenuje Moderní děvče a to je opravdu taková kravina s odpuštěním. Ale my ji hrajeme a tak to je taková ten žebříček na ta nejníž, tak to je to Moderní děvče, to bych klidně vykop z playlistu a vůbec mě to netrápilo. Dobře, velmi upřímné. Telefonát máme taky. Dobrý den, pane Frelich, mohl byste mi půjčit na minutku Pepu? Já slyším. U mě jste absolutně nejlepší kapela v republice, jo, absolutně. Za váma potom mám vanastovky, no, ale ty jsou, že jo, dlouho nic a pak vanastovky, jo. Já to Kodinovi neřeknu. Ale víte to, vy a Robert Corin, vy jste u mě jediný dva, který umějí v písnice zaspívat všecko. A dík moc. Jo, jo, tak, ale, tak díky, dlouhý zdraví, dlouhý život přeju. A všecko to ví. Díky. Naschle. Naschle. On si to s vámi, Robert Kodym, potom vyřídí v Ostravě. My se vydáme na hradek. Ještě navíc. Tak 23. září v Ostravě, kromě vanastovek, Anety Langerové, Janka Ledeckého, taky Kabát, tedy Pepa Vojtek. A co zahrajeme v Ostravě? Je, tak to bude, já nevím, jak tam máme hrát dlouho, takže my máme vždycky takový buď dlouhej playlist, nebo krátkej playlist, to je buď koncertní, to je cca 28 písniček, takže u nás to je tak hodina 45, podle toho, jak se mezi těmi povídá, jak je nálada. A nebo pak máme ten festivalový, což by mělo být hodina 20, ale my to většinou trošku prodloužíme a to je 18 nebo 19 písniček. Takže jeden z toho, alebo něco mezi, no, uvidíme. A konkrétní tam bude třeba pohoda na závěr? Jo, my hrajeme už takový, jako tyhle ty, takový ty známý pecky naše, hrajeme pořád, tam to bez toho nejde, koncert vlastně. Co ty Dolní Vítkovice, už jste tam hráli asi? A jo, my tam hrajeme, občas když je koncert venku, tak už vlastně to je asi jediná z mála lokací na Ostravsku, kde se dá hrát. A je to tam i k tomu přizpůsobený, takže dobrý, jo, tam je to v pohodě. Tak 23. září se sejdeme v Ostravě. Míla z Mostu taky posílá spoustu pozdravů. A jestli pak se taky někdy vzpomene na Most, protože už jste tam prý dlouho nebyli? No jo, ono je to těžký, protože ono, když hrajeme třeba ty podzimní koncerty, tak to jsou hokejové haly. Takže tam jsme v Chomutově, ten má takovou docela moderní teď halu, takže to je kousek, to už bychom, pak to nemá cenu si vytloukat jakoby fanoušky a návštěvníky koncertu, že jo. Takže Most, Chomutov, Teplice, to je všechno 20 km od sebe, takže ta vzdálenost už není taková, takže ty z Mostu a z Teplic vlastně jedou všichni do Chomutova. Já to znám, Teplice, Bílina, Most. No jasně, tam je to takový. Tak potom já jsem viděl taky krásnou roli ve filmu Jak se krotí krokodýly. Ješkovi oči, no to byla teda krásná role. Ještě s Danielem Nekonečným, ještě bohužel Neboštíkem, jsme tam hráli takovou partu. No bylo to dobrý, no tak Marie Poledňáková byla skvělá. Jako režisérka, jako vlastně jako osoba, jako človíček. Takže jsem to přijal rád, tak bylo to spíš taková jenom epizodička, jinak samozřejmě jsem byl za to potěšen a vděčen, protože zase těch velkých nebo hodně zkušeností před kamerou nemám samozřejmě. No ale příští rok budou taky další filmové role, třeba Gump? Ve dvojce. No jo, to mě oslovil Franta Brabec, protože se známe léta, on nám i dělal nějaký videoklipy, František. To je velice, velice činorodý a hlavně velice hodný chlapík. Takže, a má něco za sebou, takže jako opravdu, když zavolá on, tak tam neexistuje slovo nemůžu, nebo ne. Takže mě ostalo do role takového řezníka, který mu teče prase. ono veze na jatka, ono mu frnkne v lese a ono ho honí, jo. A to byl takový
To byl takový, oni mu říkali princ prasoň, takový malinký prasátko divoký, a takový zmenšenina divokého prasete. No tak jsem ho tam honil po lese a tak jsem si namlátil, když jsem ho honil, že jsem měl tenisový loket na levý ruce asi 3 měsíce, než mi to vytáhli tu vodu doktoři. No a drsoň teda, prasoň byl výborný, takže doufám, že se to lidem bude líbit. No, aspoň víte, že to je live. Že to není. Je to živě, tak. Za 8 minut hodina 12. Tak. Nicméně, Pepo, děkuji moc za milou nedělní návštěvu tady na Blaníku. Super, to už je konec? No už. Můžu se jít natáhnout domů? No. Můžu to dospat? Dobrou noc, no. Oběd na šlofíka teďka. No super. Tak jo, super. Paráda, mějte se moc krásně i vy, naši jasně. Posluchači, blaničtí. Tak doufám, že se uvidíme ještě na nějakých festivalech, na nějakých koncertech, samozřejmě na blanickém koncertě Dolní Vítkovice. 23. Budeme září. Se těšit, doufám, že nám vyjde počas, už je to podzim. No, tak. No první podzimní den zrovna. No, 21. ano, ano. To je dobře, 23. Ale to většinu toho leto dneska bývá prodloužený, on se to tak točí, podivně. Je to tak, tak uvidíme, myslím tak si, jo, že počasí bude. Děkuji za pozvání. Fajnové, doufám. A teď si dáme ještě písničku na závěr, kdo ví jestli. No právě. No právě, kdo ví jestli.